Takže co, nový level? Abych to viděl na nový level. Kažte. Jo. No, dobře, nechám si tohle. Není už nic moc. Ne to. Není na výběr. O, ježiši, já jsem zapomněl. Ty vole. Takže to nechytne, jo? Lol. Jo, vlastně to je voda. Takovej fail. Feather. No, konečně. Řeknu vám, že teda ten oheň v Far Cry 2 byl rozhodně lepší. To jo, no. To byl. Hrál za vůbec? Ne. Já nevím, chtěl by to nějaký patch. To je ale krásný den. To je na něm krásný, jo. Ale v Oblivionu ne dneska, dneska je docela kosa. Že prý docela. Zima jak v prdeli, vole. Zima, že by, vole, za něho medvěda zbyl jenom kožích. Mhm. Tady hrajou fakt normálně písničky jak na Havaji, ty vole. Z toho by se ale posral úplně, víš co? Dík, to je účel, ne? Já to chci otevřít. Je napitel. Počkat, takže mapu. Mapu. Ukol. Sice se zase zbavím... Jsem chtěl říct vagíny, ty vole, buginy. Ale... To neřeším a možná mi to spadne. Je to dobrý. Úplně v pohodě. Tady se mrknu, jestli tu nejsou žádný vzácný. Jo, vzácný. Tak daleko. Takže se musím ještě podívat, čím... Mám to zácný zvíře. Sejmout. Kamenem. Brutálně mládit, prosím. Čem se čekat, vole? Look, haha. why
Great Belly Tap, jo, aha. Tak to není útočný. Ale že je to docela... velká lokace. Good hunting. Stalker. Alespoň za 200 zlatých, jo. Hej, viděl bych to tak, že vole... bych se vysral na Far Cry. A šel bych na Stalker. Vůbec. Ty vole, já už vůbec nehraju. Mě od té doby, co jsem ho dohrál, vole, tak je to nějaký... nezáživný. Jak to? Nevím, nebaví mě to. Ty vole, někdy můžeš říct, že tě to nebaví. Mě nebaví hra Stalkera. Mě to prostě nebaví. Což pičus. Ty jsi debil. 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 Banzai! Yeah! Au, zlomil jsem si nohy, když jsem skákal do vody. No! Ježiši, kde je to posraný zvíře? Lol. Tak to nechceš, ty vole, já jsem se healoval pod vodou. Vždyť to je úplně normální ve hrách. Rare animals must be killed. Jenomže ho nevidím! A ani neslyším. Co? No, že to nebylo na tebe, že jsem dodával. Že to zvíře nevidím ani neslyším. Oho, tak to pak jo. Ty vole, fakt, takový malý ostrůvek a tady vole... Telekinez 10 stop na 20 vteřin na cíl. Ole. Prdele. 55%. Nepobíje jak posranej. Znova strat. Už zas? Tak ale jak kdybych tě neznal, no. Pojď sem, ty plpí zvíře! No. Jo, tady ten. Nic, znovu sumka půjdu a... Spadne mi hra, ukažte, spadne. Hop, pojď, to jsem vysrat. Nespadla. Ty vole, radši běž, nebo se posereš.
Ještě už jsem zase tady. You're too late. Convoy's next stop is the fishery. The pirates are moving Oliver to a chopper there. I've got to get a vantage point before that exchange happens. Cože? A jo, to hned vlastně, takže bez problému. Ledge looks perfect. Where's Oliver? We better wait until I see him. Vyfotím si to. Fucení, fucení. There he is. A co teď jako? A já chci ustřílet! Him alone, assholes. Co tu? Tu? Tu, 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 tu. Neverím. Verím, že tě ten pás bolet nebude. Put Ollie in the chopper. Run, Ollie, come on! Daju si matonku a pak si tam dám rubík. Budu pěkně ožralej jako to prase. Hej, co? Trošku vedle. Nic, vole, vybuchnou za tebou barely a tebe se vůbec nic nestane. A ty se vzal s kama. Finally. Jo, jsem jim mě zrovna, když jsem ti mohl dát headshot. Já je nenávidím, ty boty. Boty? Tak si jo. Je zuj. Že proč je zubneš? Ještě... Tak odvadí. Steal the boat!